Takže čaute, ahojte, vítám vás u nového videa, jsme tady na sněhu, není to hliněná trať, takže to bude něco speciálního a jsme na motoskateringu v Dubřanech. Motoskatering, kdo nezná, tak je to jeden motorkář a táhne lyžaře na laně a já dneska úplně výjimečně nebudu ten, co jede na motorce, ale ten, co jede na lyžích. A včera už se nám povedlo jeden závod vyhrát a dneska snad to navážem a získáme titul mistrů České republiky v motoskateringu jako oni. Takže si to užijte, snad vás to bude bavit stejně jako normální motocross a užijte si video. Ještě jsem vám úplně zapomněl zmínit, kdo vlastně je ten jezdec na motorce, kdo mě potáhne a je to Pavel Dvořáček, se kterým jsem teď poslední sezóny jezdil v týmu. Takže se známe dobře, věřím mu, jde mu to dobře na sněhu. Myslím, že to bude fajn, vyšlo nám to včera a loni. Takže snad to vyjde i teďka a ukážu vám, jakou máme krásnou červenou tabulku lídra seriálu, jaký mám já lyže a to je zatím všechno. Tady jsou moje lyže. Nejsou to žádný profil, že s krásnýma hranama, s krásnou skluznicí. Jsou to vlastně nějaký starý lyže po dědovi, takže zdravím dědu, jestli se kouká. A vlastně tady ty lyže většinou dostávají hrozně zabrat, protože se to od těch motorek vyjede na hlínu nebo na kameny a nejsou tady vlastně potřeba žádný super lyže, protože na hrany se to nedává, vlastně se jen brzdí a zatáčí, takže to je v pohodě. A teď se jdem podívat na motorku, Pavlovu motorku s červenou tabulkou. Motorku jste teda viděli, asi jste si mohli všimnout, že tam jsou nějaký úpravy oproti klasický motorce na motocross. Je tam vlastně kryt na zadním kole, aby na toho lyžaře nelítal sníh. A ještě lano je tam vzadu na sedle pro mě, má 5 metrů a to je asi všechno, jinak je to stejná motorka. Trošku se jinak snižuje, aby to na tom sněhu se líp jezdilo a to je všechno. První trénink máme za sebou a je to horší, než jsem čekal, nebo takhle včera. Byla ta trať hodně zmrzlá a drželo to a dneska nemrzne, takže ten sníh jakoby povolil a je měkký, takže tam jsou místa má úplně hromady takového mokrýho sněhu. Nejede to moc ani mě na těch lyžích, ani Pavloj, motorka moc nejede. Měli jsme snad první crash náš spolu, pája spadnul, trošku to tam rozhodilo, ale všechno v pohodě. Takže uvidíme, myslím, že to bude dneska mnohem náročnější než včera, ale budeme bojovat, aby to šlo co nejlíp, hlavně nespadnout, dojet a pokračujeme. Takže máme za sebou mediální ty, prostě rozhovor. Tyhle to má puchu. Hezky. No, takže prostě už jsme dělali rozhovor do televize, teď tady upravujou tráť a snad to bude lepší, takže za chvilku jdem na první kvalifikační jízdu.
takže první kvalifikační jízda je za náma, povedlo se nám vyhrát. Je to teda náročný, protože ten sníh je hodně měkký a hrozně to jako lítá na mě a už se to projíždí i na bláto, takže na mě lítá i bláto. Takže já jsem byl celý mokrej a špinavej. A jinak ještě jsem neříkal, že tady z toho jede, jsou tři kvalifikační závody na 6 kol a z těch se postupuje buď do finále B, anebo rovnou do finále A. Takže ještě nás čekají dvě kvalifikační jízdy a doufejme, finálová jízda A rovnou, ideálně, takže. Takže hlásím se po druhý kvalifikační jízdě. Zase nám povedl start a zase jsme jeli celou jízdu první a v cíli taky první, takže jako super, ale bylo to náročný. Místama už je to vyjetý úplně prostě na hlínu, takže pro mě nic moc. Pájoj to tam vždycky zabere a mě na těch lyžích to naopak zpomalí, takže docela to dá zabrat, ale musíme to zvládnout, je to pro všechny stejný. A za chvíli půjdeme na třetí jízdu, snad zase vyhrajeme a postoupíme rovnou do finále, takže držte palce. Takže poslední jízda kvalifikační je za náma. Bohužel jsme spadli na startu, Pavel se tam s někým trošku drknul a spadnul, takže jsme vyjížděli úplně poslední ještě s nějakou ztrátou a ta trať je fakt jako
extrémní. Já vzhledem k tomu, že jsem ještě nejel moc závodu, tak tohle je určitě ten nejhorší, jaký jsem kdy jel. Už je to prostě větý úplně na štěrk, takže ty lyže prostě tam dřou, ale jdeme do finále z třetího místa, takže už jen finále nás čeká, tak se musí zadařit a bude to dobrý. Takže jdem na to a snad už bez pádu a ideálně na prvním místě. Jaké jsou pocity? To je super, hlavně podmětky, bylo to hrozně náročné. Chci poděkovat hlavně Danovi v první řadě, pak všem fanouškům a... Tak jak kdy, no, záleží, jaká je zraň hlavně, ale za Pavlem se cítím dobře, takže mu děkuju, že mě táhne takhle pěkně, nedělá chyby a je to dobrý. Takže máme to za sebou, zvládli jsme to. Vezem si domů putovní pohár i titul Mistr republiky. Jsem rád, bylo to hodně náročný v tom finále, už mě bolely nohy strašně moc, už jsem nevěděl, co mám dělat, křičel jsem na Pavla, ať zpomalí, takže zpomalil trošku, ale vůbec to nepomáhalo mým nohám, furt mě bolely, ale zvládli jsme to. Cílem jsem se nechal protáhnout, nebylo to, že bych spadnul, protože už jsem nemohl, vymýšlel jsem to už delší dobu. Protože lidi jsem zvednul jednu lyži a nenapadlo mě nic jiného, než prostě se nechat protáhnout, takže abyste si nemysleli a teď už jdem na poslední vyhlášení a jdem to oslavit a je to asi všechno, takže jestli se vám video líbilo, odebírejte tenhle kanál, doufám, že jste si video užili a vidíme se příště, snad z Itálie, kam se pojedu připravovat už na motocrossovou sezónu, takže čau, vidíme se u dalšího videa.
Ale to je